Tento pořad vám přináší Czech Tourism, česká centrála cestovního ruchu. Sponzorem pořadu je Radio KISS. Tento pořad sponzoruje Rudolf Jelínek, výrobce pír vodky, absolutní letní novinky, vodky s chutí hrušek. Začíná páté kolo soutěže Najdi si. Tentokrát jsme se vypravili do jedné bývalé vesnice, která v současné době už vesnicí není a stala se 23. městským obvodem jednoho našeho velkoměsta. První písemná zmínka o této obci pochází ze 17. prosince roku 1255, kdy Boček z Obřan tuto vesnici odkázal klášteru ve Žďáru nad Sázavou. Potvrzení tohoto daru provedl v roce 1261 také olomoucký biskup Bruno. Obchodování s vesnicí pokračovalo například i roku 1860, kdy obec koupil Jan Nepomuk hrabě Vilček. Dne 8. října 1938 byla obec připojena k sudetské župě. Během druhé světové války byla osvobozena Rudou armádou dne 26. dubna roku 1945. Tuto oblast lze poznávat například na kole, a to díky několika cyklistickým trasám. V posledních letech je v regionu obec známá hlavně díky každoročnímu setkání sochařů z celé Evropy. Ves je proto vyzdobena mnoha sochami z jejich dílny a v jedné z nich je teď pro vás ukryta i naše schránka. Napovíme, že umělecké dílo je pojmenováno po něčem, co má každý z nás. Tento pořad sponzoroval Rudolf Jelínek, výrobce pír vodky, absolutní letní novinky, vodky s chutí hrušek. Sponzorem pořadu je Radio KISS. Tento pořad vám přinesl Czech Tourism, česká centrála cestovního ruchu.